Ahoj, já jsem Maki a vítám vás zase u dalšího Robloxu s Andou. Čus. Dneska tady máme Fashion Famous. Nevím po jak dlouhý době, ale těším se na to. Okej, máme za kategorii udělat fakt dobrou celebritu. Celebritu? A ne. Ježišmá, co to zase bude, no jako jo. Teďka jsem si říkala, čtu tam něco jiného. Dobrý. Já vůbec reálně nevím, jinak by the way lidi, pokud možná uslyšíte něco v pozadí, tak venku vrtaj a je tady tak nechutný vedro, že si zavřít okno fakt nemůžem. To vrtání ani neslyším, já slyším teda svůj větrák, ale dobře. Jo, je to fakt tady nechuťárné, jak je tady vedro. Teďka jsou hrozný vedra, sami to určitě pociťujete a absolutně nevím, co mám udělat, to se mi nelíbí, to se mi taky nelíbí. Já vůbec taky nevím, co jako mám jako na sobě celebrita. Nemám páru, Ando. Nemám páru. Znovu jsi musela dát že ty, který tady vypadaly nejlíp, že jsem si je chtěl dát i já. Tak se dej. No a mám tě kopírovat. Můžem zkusit jako udělat stejnou holku, jestli chceš. No to zase ne. No, škoda. Hrozný. Proč? Ale absolutně nevím vždycky, jaký vlasy. Vážně, nejma někdo obří hlavu? Teď to má ten problém, jak jsem měl já. Ty jsi měl předtím malou. Ale nějak já měl jednou obří. Jednou obří, jo, to si nepamatuju. Budu srdíčková holka. Lidi si to určitě budou pamatovat, že jo? Řekla bych, že jo, já teda ne. Maki, teď jsem si dal na sebe šaty a ty šaty mám uprostřed těla. Prosím, já to chci vidět. A tyhle vlastně se mi nelíbí. Pojď do VIPčka. Kdeže seš? Ve VIPčku. Ježiš, má to se však daleko. A možná z VIPčka bych si mohla dát vlasy. To můžem zkusit. U ksichtu nebo kde? Ne. Jo, tam? U věcí, no. To seš ty, ale vždyť tě máš dobře. No, vozí. Jo, ale tyhle ty šaty to dělají. Nebo ta sukně to dělá. Tohle, že... Kravina. A mně se nelíbí tyhle vlasy. Ježišmá, co to je za ten drdol tady, podívej se tady to u mě. Ten drdol tady. No, a ono to vypadá celkem dobře, já jsem ho už jednou používala, myslím. Je divné. A on jako, takhle to vypadá divně, ale jako k některým outfitům se to... Maki? No. Jo, tyhle ty vlasy to dělají taky. Proč všechno, co si dám dneska na sebe, tak všechno blbne? Buď tyhle se mi, ježišmarja, teďka budu zkoušet furt vlasy. A tyhle bys taky k tomu hodili. Ježišmarja. Tohle ne, to už je takový jako moc push-up, chápeme? Nemáš žádná push-up? A teďka vypadá, kdybych měla druhou hlavu. Mám druhou hlavu, připadá mi to, že jo. V tom případě Maki možná už třetí. Ježíš, tak tady vypadám jak novostříhaný na debile, když to tak řeknu. Tyhle ty vlasy mi procházejí mým tělem. Tyhle vlasy mám ráda, ale k tomu se mi to moc jako nehodí. Modrý se k tomu taky nehodí. Vypadá to, že asi zůstanu u těchto těch prvních, protože ty na tom vypadají fakt asi nejlíp, teda mně se aspoň líbí. Co vám? Sice ta spodnička pod tou bílou sukní nebo pod těma bílýma šatama by mohla být trošku světlejší, nebo ty vlasy by mohly být do její barvy a bylo by to lepší. Až no, tak? No jasný. Ještě jen přemýšlím, že mám 25 sekund na nějaký úsměv, sakra. Nebo třeba, proč tyhle to by se tomu tak hodilo, ale proč to nemá jiný barvy, protože když je to bílý, tak to vypadá divně, a když to má zase jinou barvu, tak to vypadá taky divně. Až tak, takže proč to všechno vypadá divně? Jo, ono už to skončilo? Dobrý, obličej mám, to je asi nejdůležitější z téhletý hry, když mít jako jo, obličej, je to vyhraný, takže pohoda. Venda většinou to zapomíná, myslíš, jaký mám. Myslíš, že to bude vyhraný? Ne, no jako, lepší mít obličej a nemít nic, než mít všechno a nemít obličej. A vypnul hudbu, Maki. Cože? Jo, vypnul hudbu, už to mám. Dobře. Už to mám. Okej, nejde nikdo. To je Fantomas, který je za nějakou clonou. Má Harryho Pottera plášť. Já nemám nic tam. Já taky ne. No má Harryho Potterovi, nebo ten plášť, víte jaký myslím. Kdo zná Harryho Pottera, tak ten plášť jsem myslela. A tohleto,
ho štípla, nevím, sršeň. Horší postavičku jsem snad neviděl. Jo. Pardon. K tomhle tomu se to fakt nehodilo, už jsme viděli pár, jakože pár postaviček s tímhletím ksichtem, ale nevypadalo... A co tohle? To tak hro... Vychrtlá holčička malá? Ne, jednička, sorry. Jo. U té první postavy jsem nehlasovala, protože jsem nic neviděla. Asi tak. Byla jsem v údivu, že jsem fakt nevěděla, co mám dát. To seš ty? Jo. Vidíte, jak jsem to poznala? Představ si takovou... Máš strašně zajímavý vlasy. Jestli jsi viděla ten film... Ježišma... Jak se to jmenovalo? Nevím. Nevím. Jestli se ten film jmenovalo, jak se to jmenovalo, tak jsem to neviděla. Jsi blbka. Tohle je hrozný. Víc výraznou růžovou asi nenašla. Kentus. Jo. Tak se jmenoval ten film? Ne. Jsi blbá. To jsem já, prosím. Ne, že ne, ale mě připadáš jak nějaká... nejvíc namalovaná nějaká popstar. No, celebrita, ne ty vole. Pardon za to slovo, ale... Ale jako jo, jako nevím, no. Víc si řekl, že to vypadá strašně populární popstar. A co my jsme měli dělat? Ne popstar, ale celebritu, to je samý jedno. No právě, popstar nebo celebritu. Ne, a jak je v tom rozdíl? Velký, ne. Celebrita vlastně může být každý člověk, který hraje, zpívá a tak, a popstar jenom zpívá? Jo. Ježiš, ta hlava. To je fakt divná. Teďka jsme koukali s Venou na Simpsonovi a zrovna tam hráli baseball a jeden týpek měl gigantismus. Jo. Hodně starý film, hodně starý díl jako z těch prvních a celkem mi to připomnělo. Jo, přesně tak. Můžete mi říct, proč? Já nevím. A chce jednička. Se mi zvídat. Jednoduše. Jako dneska to jsou samý údivy. Jako teda jo. No. Dneska máme velmi, velmi divný díl. Jo. Hele, jsem tam. La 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 la. Vážně tam je ta holka s tím ksichtem? No. Já jsem nehlasovala, takže jako měla asi hodně hvězdiček, ale i tak. OK. Dobrý. No. Vokousek, no. Makousek má 30. Vokousek to bylo. Makousek, ano. Makousek já. To měla vokousek. Jo. Jinak, nevím, co jsem chtěla říct, ale počkáme si na další hru. Jo, počkáme na další, uvidíme, jaký bude téma. Mám zase mrňovou hlavu. Já vím, všimla jsem si to. A máme tady další kolo, zrovna jsem si otvírala pití a nenapiju se. On vacation. Bude dovča. Něco na dovče. Dobře. Takže plavky a nebo nějaký šatičky letní. Radši plavky. Radši plavky. Ty šaty to prostě nepozná, že je to dovolená, sice u plavku taky ne, že jo? Jo, no. Ale je to asi lepší přiblížení, bych řekla. A absolutně nemám šaně, kde se tady najdou plavky. Ty musíš doufat, že tady budou prostě nějaký hezký. Hele, mám plavky. A čus. Dobře. Kde dobře, seš? Dobře, dobře. Hele, koukej. Já tady projíždím koukej, vše. Mám plavky. Fuj. Kde jsi to našel? Proces teďka rozložil. Chtěl jsem. A kde jsi našel ty plavky? Tady. Kde seš? Tady jsem, žiž má, kam čumíš, fuj. Tady seš rozložený. Kde jsem rozložený? Tady seš rozložený. Ne, já běžím se za tebou. A já tě nevidím. WTF. Vidíte Vaška? Já ne. Já ho vidím tady rozložený. Já běhám vedle tebe. Jaha, tak kde jsi viděl ty plavky? Tak mě naviguj. Protože já tě fakt doprava, nevidím. Doprava. Doprava. Rovně. Jo, tady! No, ty jsou moje, co mi bereš? Já si kouknu do VIPčka, prosím tě. Ty zmetku. Ale fakt tě nevidím. No, to je fakt divný, jako. Jako, fakt ho nevidím. Fakt nechápu. To je dobře, možná jo. Víte, co je nejlepší? Teďko můžu furt neustále stalkovat Maki a brát si to samý, co má ona na sebe. A pak říct, ne, ty jsi mě skopírovala. Ale víš to, že jsi teďka řekl vlastně celý svůj záměr? No a co? Ježišmarja. Ne, tak ty si... Beru si tyhle. Dobře, já si můžu tady vzít takový ty námořnický, ježiši. Jo, vidím.
To mám aspoň jistotu. Ale tady vedle toho jsou takové jak bohyně, bych si představila tyhle ty šaty. Si taky dej. Nechci, já chci mít plavky. Já mám ty námořnický. Dobře, tak já si beru tyhle ty a nějaký vlasy by byly dobrý, abych nebyla plešatá a hlavně obličej, co si budem. Minule jsme se bavili, že o obličeji. A do vody. Chci to nějaký jako účes, který vám nebude vadit ve vodě, takže rozpuštěný vlasy jsou špatný, takže nejlepší je culik nebo takhle. Copánky bych si vzala, ale tenhle ten je taky dobrý, takže ještě jenom ten obličej, okej, tahle ta už nemá letní, no i když letní party. Já vůbec nevím, co si mám dát. Jako viděla bych to asi na nějaký obličej, který není namalovaný, ale ty se mi moc nelíbí. A tyhle ty se mi taky nelíbí, takže jsem asi v háji. Máte ove vykulený oči, já nevím, jak kdyby dostala lepru. Lidi, všimli jste si toho, že makyně se většinou skoro nic nelíbí? Jo. To je úplně normální tohleto. Jo. Ne, tyhle oči bych klidně mohla nechat. Jo, necháme. Sice bych ještě to viděla jako třeba na žabky nebo takhle, ale to tady taky není. A dál si jako neumím představit něco pod letním, no, třeba zmrzlinu si tady vezmu, že jo. Tím má řeknu, že já vůbec nevím, jaký se mám dát v obličej. Jo, to jsem taky nevěděla, no. Opět tady mě štve, jak prostě si vezmete jednu věc a tu druhou už nemůžete mít v té ruce, přitom tu druhou má volnou. Jo, to je úplně na prd. To je úplně jako, prosím, dodejte to tam. Já jsem asi skončila, já fakt nevím. Maki s touhletou hrou skončila. Ne, s tímhletím kolem, že fakt nevím. A takový to, jako klobouk by byl taky ústý, ale vidíte, tak jo, zakryjím. Ne, nezakryjím, vypadá to fakt blbě. Teďko přemýšlím, co si mám dát třeba do ruky na to, jako jo, a zase se mi to bugnul. Bugnula věc, že když si bereš třeba vlasy nebo klobouk, který můžeš to vysvětluji teďka Vendovi, jo. Přebarvit, tak přesně tam mám tu paletu těch barev. Jo, jasný. Jo. Tak to je pěkně naprtno. A ještě jsem nezapla hudbu, ale zapínat ji nebudu, zapomněla jsem na to. Jinak mohla jsem tam dát i něco z tohohle, ale to se mi taky jako moc ne, jak to říct, no. Prostě nezamlouvá, takže to necháme takhle chudé, když to tak řeknu. Chápu. Není to podle mých představ. No, hele, nicméně, máme tady už konečně pódium. Korea. No. A uvidíš moji krásnou holku, teda pokud tam nebudeš mít tu rozloženinu. Rozloženu, no doufám, že tě uvidím a ne, že uvidím. Počkej, celkem mě zajímá, jak budu teďka hlasovat. Tak dám třeba šedivý, doufám, že nebudu mít ten klobouk. To seš ty? Ne. Nejseš. Nějaká holka, to je hezký, ale. Ty dlouhý vlasy jsou teda na prd, no. Ty boty se mi nelíbí, takže 4. Ale jako víš co, i s těma botama nepůjdeš do vody. No, proto jsem jí nedala ty boty. Tohle je jako asi boy bye, četla jsem to dobře. Jo, jo. Prostě normální holka. Tak dva. Dva. Nevyzařuje to, že je léto. Ano. Teda sice asi v zimě bych si tohle taky nevzala, ale... Co je tohle? V tomhle byste se lidi upekli. V tomhle počasí, takže pardon. Hlavně, že má na sobě Louis Vuitton. A to jsem si ani nevšimla. To LVčko jsem tam viděl. Já, tak toho jsem si fakt nevšimla. Louis Vuitton. Ne, jednička. To je Kentus. K čemu to přiřadit? Dávám tak jedničku. Ale nevím, k čemu bych to ani přiřadila. Ale nevadí. Zitka tato má dobrý. To je hezký. Hej, to se mi taky líbí. To by mohly být i tohle, i tohleto, i takový i v uvozovkách plavky, co si budem. Jo, v podstatě jo, ale Zitko, tohle se ti fakt povedlo. Tady prázdniny, je. Užívejte, už máme jenom měsíc, ani ne. Tak v tomhle by se fakt člověk uvařil. Jo. A myslím si, dávám dvojku. A myslím si, že, no nic, nebudu to radši říkat, ale myslím si, že některým z vás to možná došlo, co jsem chtěla říct. Hele, tady jsem. Já tě nevidím. Ty si až srandu, ne? Ne, já tě fakt nevidím. Tak si to vyfoť.
Dobrý, má to vyfocený. To se můžu dávat, dám ti pětku, já to fakt ale nevíš. Ježišmarja, lidi, dáme to tam aspoň, to vidíte. Zkusíme to sem dát, pokud na to nezapomenem, že jo? Snad ne. Možná si to rovnou napíšu, jak na to nezapomenem, že jo? Foto Benda přidat. A to, to by taky jaký bylo vedro. Když mohlo by to být taky volný. No, dvojka. Foto Benda. Foto Benda. Foto Benda. Ale má kousek. Má kousek a je tady. Den účes. No co, praktický do vody. Jo, praktický je, ale takovej ten účes jakože a la egyptianka. Egyptianka, to bych měla asi černý vlasy, kdyby to byla jo, egyptianka. Ale jako myslím styl účesu, ne barva. Chceš, abych po tobě něco hodila? Ale jakože a la egyptianka, a to není špatný. A dobře. A tohle se mi líbí. To je hezký. To je hezký, ale ty dlouhý vlasy jsou nepraktický, no. No ty jsi fakt, jo, to je fakt. Co jsi chtěla proto říct? Proto jsou dobrý krátký vlasy, nevím, co jsem chtěla říct. Že jsem hrozně kritický? Jo. Cože? Proč si nenecháš ty narůst vlasy? Protože mi je furt stříháš. Ale já tě tam nevidím. Ale jsem tam. To je hlavní. Okej. Nevadím. Já si myslím, že tady bychom to měli mohli ukončit jenom o 3 body. Hele, se Zitkou seč na stejno. A jo. Tady bychom to mohli ukončit, bohužel neviděla jsem Vendu a doufám, že ho jsem pak přidal. Takže doufám, že se vám to líbilo. A mějte se krásně a my se uvidíme na našeho videjka, takže čus. Čus.